Ahoj všichni, tak já tady mám konečně vyhlášení soutěž o tuhletu knížku Prokletí. Já vím, že je asi 8. prosince a já jsem vám tvrdila, že vyhlášení bude 30. listopadu, no tak to se nepovedlo. Znáte to, bohužel, kromě YouTube člověk má osobní a pracovní hlavně život a ten mě bohužel nenechal na pokoji. Takže až dneska se dostávám k tomu, abych konečně vyhlásila vítěze téhleté knížky od Epochy. Začíš opět ještě jednou děkuji, že je věnovali do soutěže. A já se tady dívám, kdo se mi to tady vylosoval, a to je David z kanálu Reg Daze. On už má ode mě tentka na svém e-mailu, ode mě e-mail. A může se těšit na tuhletu knížku, myslím, že mu to tak akorát dojde pod ty Vánoce před Vánoce, na Vánoce. Takže kdyby se mi náhodou do 3 dnů, vlastně ne, dneska je pátek, takže pokud by se mi neozval do středy příští týden, tak vyhlásím dalšího. Ale je pro jeho dobré, bych řekla, aby se ozval, protože ta knížka určitě za to bude stát. Takže to by bylo ode mě, bylo všechno, tohle bylo takové rychlé vyhlášení a budou nějaké ty vánoční videa, takový epizodový vlogmas, a vánoční tipy a takové věci. Já už snad budu mít trošku víc času na to konečně sednout před tu kameru a prostě vám něco konečně dát. Na vlogmas už pracuju už na 2. epizodě, takže dneska ještě možná nebo zítra vám to nahraju na YouTube. A to by teda bylo všechno. Takže tahle knížka putuje k Davidovi. Já mu blahopřeji, že vyhrál a já se loučím. Tohle je všechno pro toto kratoučké video a pouze oznámení. A ta pravá sranda přijde teprve příště. Mějte se hezky. Ahoj.